Dobrý den, já jsem Miša Šafrová. Já jsem supervizorka a s vedením vaší školy jsme se domluvili, že poskytuju ve vašem pedagogickém sboru individuální supervize. Máme na to dnes hodinu a půl, abychom se stihli seznámit, popovídat si o nějakých pravidlech a podmínkách a zároveň taky stihli i pracovat s tím, co dneska přinášíte. Jako první věc se ptám, můžeme se vykat a říkat křestním jménem? Jo, v pohodě. Jo? Tak můžeme ještě jednou. Já jsem Miša, těší mě. Já si s dovolením budu psát poznámky, ale v té první části vám nejdřív řeknu, co vlastně můžete čekat. Setkal jste se už někdy se supervizí? Ne, jenom kolegové se o tom bavili, jak jsem přišel. Supervize je prostor pro člověka, který pracuje v pomáhající profesi, aby mohl pozdílet něco, co je pro něj těžké, náročné, v čem se nevyzná, co potřebuje pochopit, pozdílet. Tak když si to představíte, za jakých podmínek a v jakém prostředí byste byl ochoten a schopen přinést nějaký příběh, který je pro vás složitý? Co byste proto potřeboval? A na tom možná, co vás napadne, si můžeme ukázat, jak budeme pracovat. Tak určitě bych potřeboval, ale se to nikdo nedozví, že? Tak nějakou diskrétnost. Potom bych potřeboval asi, abych mohl tomu člověku důvěřovat, aby to nebyl nějaký mlaďoch, že? A abych bych měl jistotu, že je to profesionál. Začnu tím druhým bodem, že byste potřeboval, aby ten člověk byl profesionál, aby měl nějakou zkušenost. Já jsem vystudovaná psycholožka, mám za sebou psychoterapeutický výcvik a taky supervizní výcvik. Jsem vázaná etickým kodexem pro supervizory. Svou práci podrobuju taky supervize, že i já se někdy radím, jestli ten proces supervizní proběhl v pořádku a jestli proběhlo všechno tak, jak mělo, a pokud neproběhlo, tak co s tím. Vy jste říkal důvěra a diskrétnost. A tím jste se dotkl asi dvou nejdůležitějších bodů, za jakých podmínek je supervizi možné poskytovat v bezpečném prostředí. A to bezpečné prostředí můžeme vytvořit tím, že jsme tady v uzavřené místnosti, kde na dveřích je cedulka, prosíme nerušit, že sem nikdo nebude chodit si vařit kávu, že nám nebudou zvonit telefony, to je taková ta jednoduchá podmínka, ta složitější, nebo už je taková jako mezilidská, že všechno, co se tady odehraje, zůstane mezi námi. Samozřejmě vy můžete o průběhu supervize mluvit, pokud je to individuální supervize, s kým chcete, kde chcete. Já jsem plně vázaná mlčenlivostí, mám to v etickém kodexu a mám to i ve smlouvě, kterou jsem podepsala s vedením vaší školy. A to, co je asi pro vás důležité, mlčenlivost zachovávám i k vašim kolegům a k vedení vaší školy. Nic, co se mezi námi odehraje, nepůjde k panu řediteli. Tím, že jsme tady na individuální supervizi, tak jste poměrně v bezpečí, samozřejmě jiné je to třeba u týmových supervizí, kdy jakýsi příslib mlčenlivosti dávají i ostatní kolegové. A ono je to jednoduché, když já chci bezpečí pro sebe, tak ho dám i tomu druhému. Samozřejmě ne vždy to funguje ve 100%, ale řekla bych, že třeba v 90%, ano, že se dá na to spolehnout. Může se stát, že se dotkneme nějakých témat, ve kterých vám nebude příjemně. Obzvláště při té individuální supervizi, ale může se to stát i v té týmové. Může se stát, že vám bude do pláče, že budete cítit hodně silné emoce. V tu chvíli mi můžete říct, stop, já už nechci pokračovat. Je to vaše volba. Jo, je to, já jsem najatý odborník a vy mě máte právo, ale ne povinnost využít. Čili když se vám bude zdát, nebo když vám bude v nějaké fázi velmi nepříjemně, tak řekněte, promiňte, tady už nechci pokračovat. Pracovat můžeme jenom s tím, co přinášíte. Čili já vás prosím o co největší autenticitu, otevřenost, takový jako poctivý přístup k sobě, nahlížet do sebe, říkat ty věci, které vás jako napadají, možná i ty, které vás napadají mimochodem. Jak říkám, stavit můžeme jenom z toho, co vy sem přinášíte. A to jsou asi základní podmínky, kdybychom pracovali v týmové supervizi, těch pravidel by tam bylo možná trošku víc o tom, jak spolu vzájemně komunikovat, jak se poskytuje zpětná vazba, o tom, že nemluvíme o nepřítomných. Nejsem metodik, nejsem odborník na vaší práci, nejsem kontrola, ale co jsem odborník na proces hledání odpovědi. Čili většinou je to tak, že vás potom požádám jako
představte mi to, s čím sem přicházíte, a my se budeme snažit pomocí těch otázek, které budu dávat já, dobrat toho, co vlastně vám v tom příběhu vašem, který přinášíte, není jasně, v čem vám je nepříjemně. Budeme hledat vaše zdroje, vaše možnosti, vycházet z vašich zkušeností, protože to určitě znáte. Podíváte se na jednoho žáka, který je nějaký problémový, a vidí to jinak jeho třídní, jinak tělocvikář, jinak školní psycholog, jinak možná etoped, jinak to vidí jeho rodiče. My hledáme zdroje, co v té situaci můžete dělat pro sebe vy. A pokud mě něco napadne k tomu vašemu příběhu, tak se snažím tím neovlivňovat průběh té supervize, ale říct to až na konci. To asi nejdůležitější je, nejsem kontrola, nejsem tady někdo, kdo se vám bude dívat na to, jestli jste neudělal krok špatně doprava, doleva, dopředu, dozadu. Jsem proto, abych vás podpořila v hledání nějaké jako dobré cesty, dobrého řešení v situaci, kdy si možná nevíte rady, nebo vám té situaci není dobře. Tak a teď už možná budu mlčet na chvilku a požádám vás, jestli byste mohl začít povídat, s čím přicházíte, co se vám honí hlavou. Jasně, no proč jsem přišel? Měří se nechtěl, no potom slyšel, že teda kolegyně u vás byla, tak jsem taky dostal odvahu. Já téhle kolegyně učíme na prvním stupni a teďka čtvrtou třídu a mám tam nového žáka, no a jako musím říct, že jsem si teda hrával na dno s ním, jo, nebo pořád hrabu na dno, že to je jako docela, ještě se to nezažil, jo, už učím taky 15 let. Uh-huh. A tohle teda je pro mě velmi náročná situace. Je to nový žák ve třídě, jo, a do toho mám nového asistenta. Nic tam nesedí, celá třída se rozhodila. A všechno, co jsem s ním jako budoval, tak je pryč. Jo, díky tady tomu žákovi. Jsem naštvaný, zároveň že nemůžu být. Jo. Můžu vás zastavit, žák přišel na začátku školního roku nebo v průběhu roku? Žák přišel na začátku roku. Na začátku září, roku, no. Ale vy už jste 3 roky se třídou pracoval. A co se stalo? Co teda, jako říkáte, že rozhodil, že vlastně všechno, co jste se třídou budoval, tak je pryč? Jo, můžete to přiblížit? No, žák je hyperaktivní, impulzivní, neumí se chovat, strhá na sebe pozornost, absolutně neposlouchá, jo, prostě vždycky rok za ním, nikdo si s ním neví rady, cokoliv mu řeknu, tak to neudělá, jo, neustále nabourá na koncept té hodiny. A říkal jste, že tam máte asistenta? Jasně, asistent to je prostě kluk, jo, nemá žádnou školu, mladý, jo, vlastně nevím, proč tam je, proč jsem ho dostal, vždycky jsem v té třídě sám, jo, teďka tam najednou mi ředitel řekl, tady máš asistenta, nikdo nám tomu nic neřekl, na to jsem zvyklý, vždycky jsem si tu třídu prostě koučoval sám, teďka vůbec, jo, to je další starost navíc pro mě. Takže jakoby tam máte teďka se začátkem nového roku 2 takové fenomény, se kterými se musíte nějak seznámit, porovnat, jo, přesně, zvládnout. Prostě, jako na 2 nové jako lidi, kteří mi to úplně naruší tam. Jak vám to? Ten asistent, jasně, tak jeho práce, dobře, ale to je spíš fakt ten kluk, jo, ten. Vy jste říkal, že jste si hrávnul na dno. Včera už jsem ho tam posadil do poslední lavice, jo. Už nevím, co s ním, první, prostřední, poslední, jo, přečetl jsem jednu brožuru, každý je to napsaný jinak, jo, tak jsem ho dal do poslední lavice a on tam začne uprostřed hodiny onanovat, jo. Tak samozřejmě všichni se smějou, koukají na něho a co mám dělat já. No a co jste udělal? No, odešel jsem ze třídy, nechal jsem tam s tím asistentem, musel jsem to rozdýchat, jo. No, tak jsem se vrátil, no, ale prostě v podstatě na takovou tmu před očima, nevím, co se dělo pořádně. Jo, nějak jsem to ukočíroval, ale potom, no, prostě jsem nespál, jo, a už jsem už tam nějakou nechuť tam jít, nejradši bych byl, kdyby už tam ten kluk nepřišel. A prostě mi napadlo, jako kdyby bylo nejlepší, kdyby se mu něco stalo, ale to jsou prostě hrozné myšlenky, jo. Nechci takhle přemýšlet, jo, prostě, ale když byl nemocný, tak to byl tak krásný týden, jo. Jo, já věřím, že jako mu nepřejete nic zlýho, ale spíš byste si přál pro sebe klid, pro práci a pro třídu. Ta třída, která byla jako fungující skvělá, tak najednou
jako všechno je pryč, jo, ta třída je rozhozená, v podstatě moje autorita taky je v trapu, no. Mm-hmm. Víte, já si teďka, jak to popisujete, tak já si představuju, že jak my tady sedíme a máme ty tři stolečky, že jste, na jednom sedíte vy, jako učitel, který, pro kterého je ta situace jako hrozně těžká, jak to zvládnout, jak s ním najít nějakou společnou řeč, nebo jak ho sklidnit? Co byste vlastně pro sebe potřeboval? No, aby tam nebyl, to vlastně nejde, že? To znamená, aby potřeboval, aby se choval ty ostatní. Můžu se prostě zeptat, no. Je to úplně jako nemožná cesta, že není možným výstupem, že opravdu prostě třeba s tímto žákem nemůžete pracovat, nebo že není začlenitelný do té stávající třídy? Já neříkám, že to má být jako první řešení, ale jestli opravdu tímhle směrem ani nemůžem uvažovat. Ani jsem takhle nikdy nepřemýšlel, nikdy jsem to neviděl, že by se z takového stalo, nikdy jsem to ani od kolegů neslyšel, ani mě to nenapadlo samotného. Jo, dobře. Zkrátka je tam a jako někteří žáci odešli, ne teda z mojí třídy, jo, protože toto vím, že jako odcházeli jinam, ale nebylo to, že by tam učitel, že by to bylo ze strany učitele, bylo to, že zkrátka se rozhodli rodiče. Už taky nikdy neudělám. Když jsem s ním přišel do zborovny, tak jako kolegyně mi na to řekla, když jsem si postěžoval, že řekla mi, že prostě když ona tam má výtvarku, ona tam má výtvarku, že u ní se chová bezvadně, jo, tak to mi jako nepřidalo, že. A ostatní kolegové? Tam neučí, no, tam máme. Neučí, neznají ho. A v družině nebo další zprávy od jiných kolegů máte? Nemám. V družině ani nevím, je tam, ale někdy se oberou rodiče, jo. Nemám jsem se vlastně. Máte nějakou teorii k tomu, že s tou výtvarkářkou, nebo že minimálně paní učitelka z výtvarné výchovy říká, že s ní vychází dobře? Ale podle mě se tam taky chová jako takhle, akorát mi to dole sežere. Jo, dobře. Mě napadalo, jestli tam není možnost, že tam je třeba méně dětí, že je něco nějak jinak uspůsobeno, ale spíš máte fantazii, že to tam působí stejně. Dobře. Mm-hmm. Když se vrátím k té myšlence, že tak, jak jsou tady ty tři sedátka, stolečky, ne, nesedíte vy jako učitel od té třídy, který jste zmiňoval vlastně, jak já, jako co to dělá s ostatníma žákama a potom je ten žák, nevím, jestli to můžu být teď já, jestli o sobě jste mluvil, jak je to pro vás těžký, že třeba nemůžete ani spát, že jste máte. Co ještě byste řekl? Jo, jsem vyčerpaný, protože samozřejmě nemůžu spát, teď jsem jako nasraný, teda pardon, jo. Uh-huh. A už se to odráží i doma, jo, samozřejmě. Uh-huh. Jako doma, a doma se hádám s manželkou. V podstatě to, s tím to, ten příklad toho žáka narušil úplně fungování všem, jo. To znamená ve škole, mezi kolegy doma, už mě ani nebaví věci, které mě bavily, jo. Prostě už se těším, až to konečně skončí a že se budu do první třídy. Uh-huh. Co ta třída? Jak to si myslíte, že se na to dívá, jak to prožívá? Jaký je ten žák? Jak vy ho vnímáte? Jaké jsou vaše fantazie o něm, co o něm víte? No, je tam nový. Má takového jako asi silný vliv té rodiny, jo? Vychovává ho. V podstatě vím, že ho vychovává máma, že otec tam není. Má ADHD, ale je inteligentní. Jo? On se nudí třeba, najednou začne dělat nějaké blbosti, má velkou odezvu. A tohle to stupňuje. Jo? Když se snažím jako běžné prostředky, které platily na všechny žáky, které třídy běžně tlumit, tak to na něho nefunguje. Jo? Spíš mám pocit, že se mi vysmívá do očí a tohle to pravděpodobně se vytáčí. Jo? Jo. Že jsem několikrát vybouchl a tím pádem v podstatě už. Jakoby nad tím prostorem trošku přebíral moc, kterou. Přesně tak, jako by mi tu třídu vzal, jo. Aha. Tu moji třídu mi vzal. Jak si myslíte, že to prožívá ta třída? Jako jaká je vaše fantazie o tom, co? Jako srandu, jako youtubera, který je tam s nima, jo. Dělá tam věci, některé oni koukají.
Jo, on ví jak na ně, on si dokáže, on ví jak na ně a já nevím jak na něj. Jo. A teda potom už ani nevím jak na něj. A jak se dostat zpátky k ním? No. Jak se dostat zpátky k ním? Jak se dostat zpátky k ním? Ano. A... To nevím. A to je možná, co mi na tom vadí ještě víc než... To je možná, co mi ještě vadí víc na tom, než to, že nezvládám toho kluka. Co byste teď vlastně potřeboval? A nehledám nějakou jako sofistikovanou, složitou odpověď, ale zkuste se zamyslet. Vidím, že jste se ponořil někde do sebe. To by to bylo jako dřív, bych potřeboval. A bych byl v pohodě doma, ve škole. A bych měl prostě radost z toho, že to někam směřuje. Co byste proto potřeboval, abyste se těšil domů, abyste se těšil do práce? No, aby ta třída byla zase moje, jo. Abych vládl nějakým způsobem, ještě si to ještě dá, abych zachránil, nebo abych zvládl nějakým způsobem tu situaci tam. Jak se teda dostat zpátky ke své třídě? A co ten žák? Jak se jmenuje? Karel. Karel? Jak se spojit s Karlem? Já jsem neřekl ani jeho jméno, no jak se spojit s Karlem vlastně. Budu to muset probrat s tím asistentem, na toho jsem kašlal, protože jsem měl tolik starostí za třídou a sám se sebou. Jo. A vidíte, a na něho jsme dokonce i zapomněli v tom popisu. Našli jsme tři místa, ale vlastně jsme potřebovali ještě čtvrtý. No, protože pro asistenta. To je moje chyba trochu, protože teď toho bylo tolik, ještě asistente, až se strach asistenta, no tak to jsem dohodl na poslední kolej. Ale možná, jak je mladý, jo, možná, že by tam mohl by tam být nějaký. Možná bych si potřeboval s ním sednout, možná i s váma, ale jako, že bych si sedl s tím asistentem. To je možné. Jo. A nějak si jsem vzal toho kluka, jako ne fyzicky, ale... Představili bychom si ho tady a nějakým způsobem bychom možná mohli zkoumat něco, jo. Jo, jo. Udělat takovou... Mohly by být varianty týmovou supervizi nebo všech třeba pedagogů, nebo... To bych chtěl. Protože v té třídě jenom s tím... Dobře. To je jedno, to jsou dobře. Ale s tím asistentem... Aha. To bych zkusil. Samozřejmě budu rád, když samozřejmě on neuslyší všechno, co jsme si tady řekli, že? Dobře, takže váš návrh je, a mně se zdá rozumný, nebo jako umím si to představit, že by to proběhlo, společná supervize vy a váš asistent, kde vy byste přednesl, asi bych to nechala na vás, to, co jste si odnesl z té, nebo ještě nejsme na konci, ale je to jeden z návrhů, co by šlo dělat, ještě, že byste mu přednesl to, co jste si odnesl z téhle supervize. Jo, tak už si to píšu jako jednu z možných cest. Jo. Co vás ještě napadá? Ještě pomluvit s tou mámou, zkusit si prostě s té mámy udělat parťáka. A vy jste řekl, že se potřebujete s Karlem propojit a nepřetahovat. A vlastně i tady v tom, co vás napadá jako ty možnosti řešení, je se propojit i s dalšíma lidma kolem toho Karla. Vlastně proč by na to měl být sám? Teď přece on má své rodiče, on má tam asistenta, tam ještě vedení školy, jo? Tak já přece nejsem odpovědný za jeho život. A nejsem ani odpovědný v podstatě za ostatní. Já můžu být fajn učitel, můžu to třeba pracovat, můžu tady tyhle věci vyzkoušet, ale nemusí to přece znamenat, že když nezvládnu jedno člověka, že jsem úplně jako zbytečný nebo marný, jo. A navíc ještě nevíte, že ho, nebo jako říkáte, že ho nezvládnete, ale já myslím, že ještě jste možná teprve na začátku toho procesu. Máme teďka říjen, tak jste se poznávali, nevíte, kdo k vám přišel, zkoušel jste možnosti, které máte za roky praxe osvědčeny, ty úplně nezafungovaly. To vás... Proto jste teď tady, že vás to jako rozhodilo, zatížilo dokonce, takže jste měl jako, že jste nerad chodil do práce, do školy. A tak teď to může být jako teprve začátek, jak hledat cestu k tak těžkému oříšku, jak ho jako rozlousknout a vytáhnout ty, nevím jestli popelskoupský šaty, ale co byste vytáhl? Co byste nejradši jako vytáhl z těch oříšků? Jako rákosku. Tak zkusme něco pedagogičtějšího.
nějaký nápad, jo? Nějaký pochopení, nějaký kabár, do kterého se oba dva vejdeme, když to budou ty poprvé ty šatky. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Něco, co se nám bude sedět, co nám bude pasovat, jo? V čem se nám bude dobře chodit mezi ostatní. Mm-hmm. Jo? Napadá mě, jak se cítíte třeba vybavený jako znalostma a kompetencema pro práci s takhle náročným žákem, který objektivně asi náročný je, a jestli jeden z těch kabátů by mohl být do vzdělání, zajistit ještě nějaké informace, protože o toho já tady nejsem, ale hodně mi to běží hlavou, ale možná, že máte dost, jo? Možná, že řekněte si. Já jsem nějakých školeních byl, ale někde jsou to takové ty akademické věci, které vlastně v té praxi nejsou užitku moc, musel bych si najít něco. Asi existují, jo? Něco na míru. A přemýšlím nad tím. Potkám se po x letech praxe, kde mám pocit, že už jsem jako všechno viděl, lecos viděl, lecos zažil, ne všechno. A tak se potkáte s jak takhle jako těžkým příběhem, těžkým, teď už možná spoluhráčem a ne protihráčem. A tak hledáte způsoby, jak se spojit s ním, jak se spojit s jeho okolím. Napadá mě tam ty, jako, jestli byste potřeboval nějaký informace, ať už třeba z nějakého jeho vyšetření, nebo od školního psychologa, nebo z pedagogicko-psychologické poradny, anebo vy nějaké znalosti. Ještě něco, co myslíte, že byste potřeboval, aby... Já bych potřeboval se sejít tady s tím asistentem s vámi. Bylo to pro mě důležité se tady sejít. Ten čas, když jsem si tady ty myšlenky tak utřepal v hlavě, byly pro mě důležitý. Vy jste to teďka zhrnul a já tam přidám ještě, říkáte to, co si odnášíte, a že hodně jste teďka jako zacílený na to setkání s asistentem, setkání s mámou, a ještě jste tam řekl jeden bod, nemusím být na to sám. Že si můžete říkat o podporu a že nejste zodpovědný za chod celého světa. Domluvíme další termíny a přeju vám hodně štěstí. Nebo ještě vrátím slovo vám, chcete ještě něco vyříct? Ne, budu fajn, bude fajn, když to dopadne, jo? Když on řekne. A moc vám děkuju. Tak jo, tak naviděnou.